perfektní kombinace. Čas 49:11. Česko vyrovnává Teslovky na 1:1. Důležité, když to je v hokejku. Jak bude odraz? Špačková za gól! Ondra Palác, tečovaný klub. Ondřej Palác vesnou zády, to je jedno. Prostě nějakým šťastným místem na svém těle odrazil ten do brány a znovu naděje českého týmu počívá. Je čas, červenka, gól! Jo! Výborná nahrávka krosem. Červenka Víko, nazdar, Cici. Roman Červenka vyrovnává na Cici. A kdyby Hal nedržel ten konstrukční deštník, tak ta střeka snad odletí.